No zdravíčko, vy všechny moje spřízněný strašpitlácký duše. Vítejte zpátky u Strašesína. Hele, tahle hra na první pohled vypadá docela amatérsky. Když se na to podíváte, tak to nevypadá jako žádný terno. Ale mě zaujala tím, že celkově tahle hra, co se jmenuje Mono, je antologií, neboli kolekcí několika menších her, konkrétně 3 kousků. Myslím, že všechny nejsou vydaný, ale rozhodně je vydaný ten první s podtitulem I Want to Get Out. No a je to jedna z těch her, co na Steamu mají několik recenzí, méně známý, asi 70 recenzí, ale většina z nich je pozitivních, no a to mě přimělo k tomu se na to mrknout. Hele, bando, pojďme zjistit společně, co to je zač a jestli za to Mono teda vlastně stojí. Hele, řeknu vám, že si nejsem jistý, protože to vypadá, že už teďka v menu se hra zasekla. Ach jo, chviličku. To je hrozný tohle, vždycky. Zdravíčko, tady je vývář Mona, děkuji za to, že jste si koupili moji hru, ale musím vás varovat, tahle hra není funkční. Měl jsem hlášení o tom, jak padá hodněkrát a nikdy se mě nepodařilo dokončit umělou inteligenci, takže by neměla fungovat, ale funguje a je zodpovědná za ty pády. A dál jsem to nedočet. Když vám vývář řekne, že jeho hra není funkční, tak víte, že se máte těšit na pořádný brajgl. Ale ono to zní jako, že to bude jedna z těch her, co si hodně budou zahrávat s hráčovou myslí. Protože to zase znělo, že to je jeden z těch příběhů, kde něco posedlo, hraje posedla. Jo no. Podívejte se na to. Pamatujete na Anatomy, který jsme hráli minulý rok? Nebo na I'm Scared? To byly taky hry, co si rádi zahrávali s hráčem, no. Ale já musím říct, že osobně mě tenhle žánr vůbec nevadí. Protože, nebo spíš tenhle podžánr těch hororových her, mě zas tak moc nevadí, protože podle mě to je žánr, který nebyl prozkoumaný dostatečně. Takový ty hry, co si zahrávají i s hráčou, no s dovolením. Ježiš, co si zahrávají s hráčou myslí, tím, že fungují i částečně mimo hru, protože pokud vzpomínáte, tak třeba takový I'm Scared se vypínalo v průběhu a na počítači mě to tvořilo nový soubory a na to mi podobně několikrát se vyplo a vyplivlo na nás nějaký nový textový dokumenty a postupně čím víc jsme tu hru hráli, tím jako koruptovanější byla, že různý modely začaly poskakovat, různý textury nebyly správně, něco se měnilo, zvuky byly poškozený a to se mě docela líbí. A celkově, když se na to podíváte, když třeba tady pozřu na tu lampu, tak ono to vypadá jako nějaký, asi ne monochromatický, ale nenapadá mě žádný lepší výraz, že to jednoduše vypadá, jako kdybychom se dívali na nějaký záznam. Protože můžete vidět takový ty pruhy, co jste viděli na starých televizích, ale je to takový majslí. Jako když si Barney ráno nevezme brýle. Jo, ale právě ono je několik žánrů hororu, že jo? Máte prostě... Wow. Máte prostě old school horror, Silent Hill, Resident Evil, potom máte takový ty tradičnější hororovky v dnešní době už, jako je třeba Amnesia. Potom máte jednoduše takový ty indie pro následovačky, kde pobíháte podobně, to je takový ten typ her, kde seberete baterku a baterka vydrží 5 minut, jo, aby to bylo strašidelný. PlayStationový ovladač, jo, jak to tak vypadá, A utíkáte v jednom domě před monstrem. A potom jsou takový, kde jenom chodíte podobně a děje se něco děsivýho. Třeba Bendy, úplně první hra, co jsme hráli, mě přišla jako taková jako kombinace obou těchto minižánrů. No a potom máte právě takový, jak říkám, můj docela oblíbený žánr, kde ta hra spíš si hraje s váma a ne vy s ní. Právě jako bylo I'm Scared, jako do určitý míry. Bylo to Anatomy. A právě takhle na mě působí i to Mono, jo, že to je jedna z těchto her. Dobře, já jsem se chtěl podívat na nastavení, ale když mačkám Escape, tak se nic neděje. A nevím, jestli to je jenom další fáze, kde se tahle hra rozbila, protože po našich eskapádách v menu by to nebylo poprvé, ale doufám, že tomu tak není. Jo, a celkově mám tenhle žánr, podžánr, říkejme tomu tak, rád z toho důvodu, že... Nebo, s dovolením, že většinou přesně nevíte, co očekáváte, jo. Vypadáš si tady sám? Ale hra mě nutí dívat se za sebe, já bydlím ve sklepě, pokud nevíte. Ale... Většinou, když se ocitnete v hororovce a dostanete do ruky baterku, inventář a má...
máte na straně vyobrazený, kolik procent baterky máte a slyšíte děsivý hluky. Zdálo se mi to, nebo se za mnou něco myhlo. Tak to asi bude jedna z těch pronásledovaček, že jo? Ale když dostanete do ruky takovouhle hru... Hele! O tomhle by se pan domovník asi rád doslech, co? Protože já nevím jak u vás, jo, ale většinou mě doma teda krev jako z vodovodu neteče, víte? Většinou u těch her ale nevíte, co čekáte, jo. Jasně. Můžou mít nějaký známý motivy. Známý náměty. Ale většinou, než se usadíte, než se ocitnete v těchto hrách ve své kůži, tak většinou vás rády strašně zmatou, jo? Tím, co dělají. Takhle to vypadalo u Wolfa, no, když jsme... Já se mě to nebo v tom něco je, to je odraz, že jo? Takhle to vypadalo u Wolfa, no, když jsme spustili dřez. Já jsem to nechtěl natáčet, protože jsem nechtěl, aby to bylo veřejný, ale tak... Asi byste o tom měli vědět. Jako... Že bych byl úplně v klidu, to ne, jo? Zatracený záchody. Já vím, že teďka už to k těm hororovkám asi patří, jo, ale... Že bych z toho měl radost. A víte proč? Já vám klidně řeknu, proč nemám rád záchody v hororovkách. Protože tam bývají často zrcadla. Je to jedna z místností, kde můžou být zrcadla. A tím pádem to může být jedna z místností, kde se vám zrcadle něco zjeví. Já nevím, jestli to máte někdo stejně. Ale... S dovolením. Nebude to na dlouho. Nebude to na dlouho, co si budu připadat sám? No tak to doufám, protože už to bylo 24 let mýho života. Ale já nevím, jestli to máte stejně, ale já když třeba se večer zbudím a jdu na záchod nebo jdu spát... Ježiši Kriste! A jdu spát pozdě, tak já se v noci do zrcadla nedívám, to je to, co jsem se tady snažil říct. No s dovolením. Nebere to můj reálný čas, hra ukazuje 9.41, 9.36. Tak já znovu zapnu mono, dobře. Jako, musím se přiznat, že jsem nečekal, no, že to bude jedna z těch... lékačkovitých her. Já už vůči ní mám úplnou averzi, protože... Lékačky, víte co, jak mě mám zajímavý postup, jo? Nebo, zajímavý postoj. Ono se říká, že lékačky jsou třeba nejslabší forma hororu. Tady nebylo rožnuto, co, jak by řekl kolega Moravák Wolfa Strike. Ale... Já nevím, jestli s tím souhlasím úplně na 100%, jo? Protože ono se o lékačkách říká, že jsou nejslabší forma hororu kvůli tomu, že fungujou. A já myslím, že... Bože... Já myslím, že lékačky jsou absolutně tolerovatelný, pokud... Nejsou, že otevřete dveře a něco na vás bafne, ale pokud tu lékačku předtím na ní hráče nalákáte, napínavou a stresuplnou sekcí hry, jo, hororovou sekcí, děsivou, děsuplnou sekcí hry, když víceméně ta lékačka je potom jenom vyvrcholením toho hororu. Ne, když ta lékačka je horor jako takovej. Jo, když máte takový ty pitomý hry, kde jenom jdete, kliknete na, já nevím, na dveře. No skvělý, úžasný. Wolfe, přitejká ti dřez? Kde jenom jdete, na něco kliknete a něco na vás bafne, udělá to buff a strašně se bojíte, jo? Já tady dokončím moji pointu, jinak tady budeme do rána. Jo, to myslím, že je strašně slabý, ale když máte třeba 15-minutový úsek hry, ve kterém jste jako já připosraný aj za ušima, mluvte moji francouzštinu, a chodíte od koutu ke koutu a jste úplně napjatí, a potom tu napjatí právě z vás vytrhne ta lékačka, že úplně cítíte, jak vás ten mráz proběhne po zádech, to myslím, že je dobrý, to myslím, že je totálně akceptovatelný. Takže já mám takový, no, lásko nenávistný vztah k těm lékačkám. Bože. Bože. Tahle mě tolik nevadila, no, jenom mě teda... hodně zaskočila.
protože... Říkám. Bože. Nečekal jsem, že to bude ten typ hry. Hele, tady jsou schody. Který architekt se zase ožral, vidíte to, jo? To vypadá jako kdyby tam v tom světě problikávaly části toho domu, protože... Ježiši Kriste. Vypadá si bezpečně? Tak jako co myslíte? Vidím za obrazovku. No to ne, doufám. Nejseš Mark Zuckerberg, že ne? Je to ta hranice, která mi zabraňuje ve svobodě, ale ne nadlouho. Ono to vypadá, no, jako kdyby tam... ...problikávaly elementy toho domu! Co, že jsem vystresovaný? Ne, jak vás to napadlo? Víte co? Mně už se často nestává, že bych jako hrál hororovky, kde se fakticky bojím jít kupředu, jo? Protože já už jsem těch hororovek hrál tolik, že do určitý míry jsem vůči ním otupělej. Ale tahle mě zatím teda solidně dostává, no. Je to línej lékačkovitej horor, ale... Takovým zajímavým podání. Furt naštěstí! Nejsem v té fázi, kdybych vůči hororu byl úplně otupělej. Z velké části jsem otupělej proti hororovým filmům, ale ne hororovým hrám. Jak to člověk ovládá, tak myslím, že... to dodává další dimenzi děsivosti. Ale pořád jsem jako vyděšený ve hrách, ale musím říct, že tohle je jedna z těch, co mě děsí víc teda, no. Ale ne! Já už se nechci vžít do role Blakea Langermana. Neprotrpěl si ten chlapec dost. Čověče, vypadá to, že Outlast 3 má o něco menší rozpočet. Si dovedu představit, no, že děsivá situace musí být, pokud se ocitněte někde ve tmě. Je po vás nějaký vrah. A máte třeba jenom blesk toho foťáku. To, že nemáte nepřetržitej pramen toho světla, například z baterky, nebo já nevím, z louče, nebo tak. Ale máte jenom malý záblesky. To jako... Skvělý. Vidíte ho tam, že jo? Víte, co by byl největší bullshit na světě? Kdyby po dohrání... Bože... Já jsem tak daleko od té obrazovky! Já se normálně stydím! Vidíte ho tam, že jo? Ale kdyby po dohrání vám nějaká tahle hra nainstalovala nějaký pseudospyware. Nebo že by po vypnutí hry se ta hra nevypnula úplně, ale běžela by v pozadí. A třeba, já nevím, 15 minut potom, co jí dohráte, by vám přehrála nějakou lekačku. Já myslím, že by to bylo nelegální, protože by byli lidi, co by to zabilo. Mě by něco takového zabilo. Totálně, jako... Je jedna věc. Hrát tyhle hry. Uteč. Escape? Zmačku escape, není problém. Není problém. Dnes. Myslím, že jedna věc hrát tyhle hry a do určitý míry to očekává, to, co se v nich děje, ale dělat třeba nějaký dokument ve Wordu, psát tam daně a potom na vás něco vyskočí. Jo, to musí být jiná. Ach jo, pojď si mě najít. To když prostě nechci. Já vím, že se mě asi nikdo neptá, jo. Tohle je přesně to, o čem mluvím, no. Jste ve tmě. A jediný světlo, co máte, jsou malý záblesky. Tohle, tahle situace může jít celá úplně do hajzlu, jo. Tahle situace může jít absolutně do hajzlu, protože to je víceméně jako kdybyste si házeli kostkou. A pokud vám spadne dvakrát po sobě šestka, tak dostanete lekačku. Takhle vidím tuhle situaci. A pokaždý, co blikneme tím bleskem, tak dostaneme, nebo tak si hodíme tou kostkou. Co kdybych tam prostě nešel? Co kdybychom si tady jenom takhle posadili a povyprávěli si o tom, jaký měl Tomík dneska den?
Já jsem měl překvapivě dobrý den, jako jo. Jako děkuji za optání, jste hodný, že v takhle jako chvíli hrůzy se mě ptáte. Já jsem se před chvilkou byl vykoupat, oholil jsem se konečně, sundal jsem ze sebe ten lesřáholec, hezky jsem se navonil, takže jsem čistěnkej. Potom jsem natáčel hodinku XCOMu, takže to bylo takový hezký, jsem se tam hezky zase vyřádil. No a potom jsem zapnul mono a všeho lituju. Ale děkuji za optání, je to od vás? Pěkný. Když prostě půjdu zadem. Bože. A vím, že tyhle moje zbabělecký přístupy asi nejsou úplně nejlepší na video, jo? Ale k čertu s tím. Bože. Bože. Já půjdu zase pozadu, jo. Ono to minulo, jak si fungovalo. Tohle je jedna z těch línejch her, co spolíhají na těch blbých jumpscarech. Ale dělá je dobře. Dokážu vás před nima nastresovat. A už se nemůžu dočkat. Až ten blbý jumpscare, až ta blbá lekačka přijde odněkat, kde ji vůbec nečekáme. Což asi je ta pointa, že jo? Člověk se málo lekne toho, co ví, že přijde, pokud zrovna nehledíte na Wolfovu tvář, no ale tak. Přece jenom Wolfova tvář a démoni v sobě mají sice blízko, ale ne zas tak blízko snad, ne? Jo no, červená místnost na konci tunelu, jasně. Dohajzl s těmahle hrama. A víte, co je na tom nejhorší? Nejsme ani v polovině strašitří. Ještě víc, jak stejné množství her, co jsem zatím uhrál, je pořád přede mnou. No díky bohu, že ne všechny jsou takovýhle. Díky bohu, že ne všechny jsou takovýhle, protože... problém byl detekován, jasně, no opět. Modrá obrazovka smrti, no nejdivější ze všech. S dovolením. Já jsem si to chtěl přečíst. Chci jít pryč. Operačák. Chci jít pryč. Kamaráde, já chci zase letadlo a vilu na Bahamách. Nemůžeme mít všechno. Bože. Nemohl by být konec. Nemohla by být tohle jedna z těch 17-minutových krátkých her. Jo no, otevírej se pomalu. Teď se mě na stole rozsvítil mobil. Tohle mě nedělejte. Kdykoliv jindy, jo. Krůček po krůčku. Krok za krokem, tak se jmenoval ten sitcom, pamatujete? Ale tady neviditelná zeď. Já jsem si to říkal, no. Víte co, je překvapivě málo her, kde se něco stane hned, jak se otočíte. Čekal bych jako větší množství. Pracuji na svém útěku, nebo já nevím, vytvářím, pracuji dobře, snažím se utýt, co já vím. Já tady nejsem o to, abych tlumočil, já jsem tady o to, abych byl připosraté. Co se zatím daří teda? Ježiši Kriste. Nemohla by jako tahle hra už končit? Protože seriózně není příjemný hrát. Není ani trochu příjemný hrát. Fakt jako vůbec. Tohle svinstvo já neberu. Jo takhle. Pan architekt Kaplické, jo? Se konečně probral z té kocoviny a uvědomil si, že tam dal blbě zábradlí předtím. O s tímhle běžte do hajzlu, no tak. Já jsem doufal, že tahle chodba bude ojedinělá. Kamaráde, ale víš, že přes můj počítač neutečeš, já mám avast. Jo, proč ne, víte co, já už nic nezpochybňuju, může být. Aspoň ten déšť je trošičku utěšující. Hele. Vybral jsi svou vlastní bezpečnost místo mě, říkám, mám avast, ne? Ale proč mám pocit, že jsi jako všichni ostatní?
Proč mám pocit, že jedna z těch lamp sobecký? Nebo některé ty dvě lampy vepředu budou ve skutečnosti pak oči? Ti, kteří si vybrali tuhle cestu, budou potrestáni. Já mám Avast! A stejně tak budeš potrestány ty. Za co? Já jsem se dneska byl vykoupat. Ovoce jsem do sebe dostal, takže mám vitamíny, hezky jsem to spapal. Byl jsem možná trošku ošklivý na datastora na Twitteru, no ale tak on si to zaslouží, co se budeme nalhávat. To ne? No to ne, ty prevíte! Hele, nikam pryč nepůjdeš! To jsi naštval. Podívej! Já nevím, jestli ti to řekli, jo, jako ve škole hororu. Ale pokud chceš, aby tvoje lékačky byly děsivý, tak se proti mě nemůžeš pomalu rozběhnout. Mě nesmíš dát ten moment očekávání, víš? Jako jsem ale překopený, že tady nebyl ten moment, no, kde místo dvou lamp se v dálce objevily oči. O, cajzly, no, ty mě teďka si moc nepomůžou, co? Hele, dokud tahle hra bude jenom o chození sem a tam a děsivých věcích, co se dějí na obrazovce, tak v pohodě. Pokud se budu muset někde schovávat a vyhejbat se tomu monstru, tak to mě zrujnuje. Protože, říkám, vážně to není příjemný. Že... Tohle je zatím jedna z nejho... Tohle je zatím jedna z nejhorších, no, co jsem o straší říjnu hrál. A myslím to jako ne špatná, ale jako právě možná, že moc dobrá. Bože. Že tohle mě jako mírně dostává, no. Musím říct, že ale miluju, když hororovky dělají to, že vám takhle v dálce něco ukážou, co 99% hráčů třeba neuvidí, že pak je strašně příjemný, když si to všimnete, člověk z toho má dobrý pocit. Samozřejmě, to nesmí být jako v Outlastu dvojce, že jo? Tady na nepřístupný místo, že jo? Schová vitální dopis, že jo? Extrémně důležitýma informacema, že jo, pro pochopení příběhu. Tak jako je pravda, že i nám na základ to občas páchly skřínky, že ten smrad se z toho snažil utíct, jo? Ale nikdy to nebylo takhle doslovný. Bože. Díky, no. Fakticky díky. Klíč k dalšímu hororu a hrůze. Seriózně. Bože. Bože. Zamčený. Zamčen na furt, aby tam zůstal. Hele! Když vidím, jak mě děsíš, možná chápu proč. Tahle zatracená hra, člověče! Střelnice, jo, jasně. Počkejte! To byla policejní stanice nebo požární stanice? Já jsem si říkal, že venku byly policejní auta a pak jsem myslel, že jsem četl, že požární, ale je možný, že jenom jsem tak strašně mimo. Jako musím říct, že potlesk, protože na to, jak jednoduchá ve skutečnosti je, tak tahle hra je poměrně děsivá. Já se klidně zamknu. Vypustil jsi mě ven. Jak já? Proč všechno já? Dostaneš odměnu u hlavních dveří. Hele! Odměna znamená jako odměna, že jo? Bavíme se jako o odměně, o něčem, co mě udělá radost, že jo? Nečeká tam na mě lékačka nebo co si horšího, že ne? A jak v dáli. Jenom problikávaj. Poškozený části toho světa. Já nechci. Ježíši Kriste.
Bože! Na nebesích! Bohem! Já jdu! Máš smůlu! Ty jsi říkal odměnu! Ty jsi mi slíbil odměnu! Bože! Já vím, že jsem ti asi neměl věřit, jo, ale já jsem přece jenom doufal. Wow, a svět je poškozenější a poškozenější. Takhle vypadá můj mozek, když hraju CS-ko s Wolfem. Nemůžu sprintovat moc daleko teda, ale. By mě zajímalo, jestli by ta hra byla imerzivnější, kdybyste měli v rukou viditelný model foťáku, nebo když ten foťák není vidět. Protože když není vidět, jasně, tak to nepůsobí tak detailně, ale jelikož ta hra je taková hodně minimalistická, tak možná jí to i dodává něco. Já tady nechci být znova, tady je na mě moc zákoutí. A nechte mě hádat. Vypadá to, že tam je zase. Já jsem čekal, že nebude. No, tam nejdu. Tam není nic, co bych potřeboval, to stejný nálevo. Tajku. Bože. Já mám úplně hrůzu se podívat za sebe. Ježíš, kde byl ten blbej druhý klíč? Ten jsme dostali z té skřínky, že jo? O bože. Já s dovolením nejdřív zalezu takhle dozadu, jo? Opakujeme to, protože jsme selhali, nebo to je jenom nějaká další? Ne, protože je to poškozenější než minule, že jo? Ale vypadá to, že diálka všechno je stejný. Budeme utíkat rychle, dobře? Ale venku to bylo skoruptovanější než minule, že jo? Víte, co je nejhorší, že si nepamatuju, kde ta sekce začala. Tady začala. Dělej. To je tak těžký, rychle truci! Okej. To je solidní dávka adrenalinu, no. Jenom jak slyšíte, jak ta hlas to stupňuje, jak je blíž a blíž. Mně to je jedno. Pravdě sežer, mně to je jedno. Co tady pořád děláš? Sám na sebe se ptám denně na tuhle otázku. To jsem tě snad nevaroval. Co bude? To jsem já, vejvojář. No, i pěkně děkuju. Vypadni, dokud pořád můžeš. Já se snažím, ono to nejde, víte? Ale ne, je to tady. Hele! Koukám, že někdo zase instaloval grafické karty, co? Takhle nějak to vypadalo, no, když naposledy odešla ta moje. Jenže děsivý bylo, že jsem takovýhle artefakty měl i na startovací obrazovce Windowsu. Že to nebylo jenom ve hrách a v programech, ale že to bylo v systému jako takovým. S dovolením. Tak je tohle normální? Já myslím, že odpovídat nemusím, že jo?
že to můžeme ponechat jako takovou řečnickou otázku, no ale dejme tomu. Ticho. Tady býval klíč, ale. Aha. Je mně to jasný. Na klíče už se teďka ani nehraje. Mezi tím, co Tomíkovi zaskočí. A bože. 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 Já se ani nechci dívat z těch oken. Tahle hra mě může vlíct na záda. To je za rotační záchody. Ale ne, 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 já jsem čekal, že bude konec téhle sekvence. Moje! S dovolením. Jsem je zpátky. Mně je tady dobře. Takhle to vypadá, když si člověk vezme houbičky, že jo? Kriste, vidíte to? To je auto nebo velká vesmírná velryba? Tak jsem zpátky doma. Zlato, jsem doma. Jak se sem dostal? Tak jako, zmáčknul jsem mono.exe. To jsem zase já, vývojář. Vypadá to, že jediný způsob, jak se tyhle věci zbavit, je jí zabít. Nejdřív ale odsaď musíme dostat tebe. V bludišti před tebou jsou tři tlačítka. To, že zmáčkneš všechny tři, znamená, že restartuje svůj počítač a umožní nám to postup dál. Ale opatrně, to tam tak je. OK, já prostě jdu. Tři tlačítka, jak těžký může být najít tři tlačítka? Podívejte, tady jedno. Hnedka s rohem bude druhý, že jo? Tak ne, no. Ale všichni máme svoje sny a naděje. Tak tady bude druhý. Co říkám? Pohodička. Jako po másle. Říkám jako po másle. Úplně v lidu, vůbec to není za mnou, vůbec se mě to nechystá zabít. Bože, já tě nenávidím. Bože. Ještě jeden pokus, jo? Můžu se plus minus podívat na rozhrání. To znamená, tamhle jedno. To je operační sál, nebo konferenční místnost, jedno z toho. No, tak jo. Jo, ale mě to stejně hodí sem. No, tak jo. Poslední pokus, potom konec. Tohle já nemám zapotřebí. No, tak do toho, chlape. No, jsou tam tři tlačítka, no. Taky tam jsou tři Tomovy roky života, který mu tahle hra vzala. Bude to pořád stejný? Vypadá to tak. No, kdyby to totiž bylo randomizovaný, tak mě to celý může vzlíst úplně na záda. Pocať, jo? A tak když najdeme to poslední, tak aspoň víme, kde bylo to druhý, že jo? Musíte se na to dívat z té světlý stránky. Říkám. Bože! Tohle není fér. Víte co? Ne, ne, sbohem. Dámy a pánové, já vám děkuju. Třeba se k téhle hře vrátíme příští rok, k té druhé kapitole, ale ne. Mě tady buší srdce, já bych se rád dožil aspoň konce toho října, jo? Do hajzlu s tímhle. Pěkná hra v tom hnusná hra v tom nejlepším smyslu slova a hezká hra v tom nejhorším smyslu slova. Tak bych to asi shrnul. Dejte se pěkně. Ahoj.